Takže čau lidi, já jsem Seberáček a jsme u další mapy, u dalšího dílu The Dropper. Kurva, nestih. A skončili jsme, já jsem skončil na žebříku, ale to je jedno. Ona to vysekla. To pídě. Oh, ty vás zasraný skeleton. A na první pokus. Jsem byl skeleton, na mě sejmul a tebe ne. Já jsem spadnu do té vody. Jo. Jasně, zase, víš co, ne. Pítele. Je to sere. Je, tady funguje výtah. Vině skeletonská. Do prdele zase ne. No, je tam snajpeří, tak to není fér. Zase zasek. Kurva, zase lak. Jsem debil. Jo. Teď mi aspoň napomohl. Říkám. Počkej, a tady je diamant. Jo, vem ho. Já nemám. Lak jak sviň. Asi slyšíš, že se u mě vysává. Jo, slyším. Ty jsi docela na hovno. A sakra, se blíží ke mně. Já vypnu když tak mikra, když to bude nějak nepříjemný. Jo, já ti řeknu. Jo, FPSka zatím v pohodě, takže dobrý. Máš ten diamant? Ne. Si dožiju. Já to nemůžu. FPSka dobrá. Smrdíš a takhle. Ten, co svým mapu vytvořil, tak měl asi hodně času na to, aby si s ní hrál. Ale ty cikáne, ty tam seš co nahoře. No. Jak se tohle dělá? A máš ten diamant? Nemám. Ty vole. Do pič! Už jsi u dalšího levelu? Jo. Já se k tobě portnu, abych to nemusel. Ne. Proč? Smrdí šácek, vylez si to sám. Já se tam nechce líst. Když tak sorry, když tě ke mně portnu. Ne. Hejzle. To po Seberáček, kde mi chce to tak to je? Nevím. Jméno portujícího. Do pič! Ne, tak špatně. Ty jsi mentál, ty vole. No, teď jsem se kvůli vyset ve vozíku. Nechci zase rozkopat vozíček. Ty jsi takový smrdíš. To je jak 110, ty vole. Jsem šel na singla, vole. No to sorry. To je úplně stejný, ne? No, dalo by se tak říct, jenomže tady není vozíčkový výtah. Ano. Špatný. Sorry lidi za to, že to nebylo HDčko do minulý video. Tohle doufám, že už bude. Jo, dobré. Jo, dobrý, FPSka, dobrý. Na kolik to mám? Na 30? Nebo nevím, na kolik to mám FPSka. Jo, už jsou dobrý. Jo, jsem u konce. A ještě takových 30 bloků. Tak já tak 20, no. Já až tam polezeš nahoru, tak tě kopnu a ty sletíš. Ne, hajzle. Já tě dám van. Dostat.
rozmázat. Ještě vidím, jak letíš dolů. A lak. Lak jak svině, lak jak svině. Ty jsi furt na žebříku? Mně se to laglo. Ha, tak teď budu kopat já tebe. Já ti čudnu jednu, ale že to posereš. A lak. Vlastně ne, zatím si jdu úplně dolů, vole. Víš co, ne. Ne. A už se neportuj, prosím tě, ty vole. Budu se snažit. Jestli budu dole, tak se k tobě portnu. Ne, čuráku. Udělám to přesně tak, jak jsem to udělal. Musíš to znova taky vylez. Ty vole, já už jsem to. O, do prdele! Do prdele, já jsem nahoře. Otevři checkpoint. Je otevřený. Já jsem Počkej, to kde? udělal, juhu. A nevzal jsem diamant. Away. Víš, no jsem tady dobře. Jo, tady jsou vykradený ty. Hej, vem diamant, jo. Kde je diamant? Nevím, v tom dalším levelu. Jež, ale ne. Teď. Počkej, co je tohle? No to tahle stěna. Tady v tom není, myslím, že. Jo! To mám za to, že jsem čařil glowstone. No. Mě to baví. Ty mě nechlast. Mně ne, ale poslouchám. Zoom, speedboost. Zoom, zoom. Jak ode mě jdou ty zatočený sračky, to se mi líbí. Wow, jump. Ovne. Wow, do prdele. Ty jsi mental. Já jsem chuj. Já jsem ale chuj. Do prdele, já to asi nedám, nebo co, vole. Ta stěna je hrozně těžká. Úplně S tou vodou. lehká. Já to dám hned na druhý pokus, kdybys mě neportal. Mám druhý pokus, no. Jo, čekej, tak já ti můžu otevřít checkpointa, že jo? Hovno, už jsem delay. Čekej, Jo, a tady jo, diamant, where is diamant? Ty už to dal? Alright. Jo, Jo, dobré. tohle já. Ježiši. Shit. Co? Teď je to těžký. Uvidíme. Ty lávový sračky. Ježiš. No nasrát. Co dopadne, vole. Jsi tam nahoře nebo kde? No, teď procházím checkpointama, protože ty se neumíš dostat ty vole nahoru a tak se můžem vyspat, vole, ty jsi lama. Moc, no. No, nigga skilla se tam. Čekej, jak jsem to psal? Já jsem psal TP seberáček, takže teď to bude TP Denis CZE Čau. seberáček. OK. Musíme se vychrápat. Vychlápat, že musíme? Ale nemusí, hovno musíme. Já nechci ke procházet checkpointama. Au, hajzl. Mně se to líbí. Jero letí. Tam. Do! A počkej, křížek znamená, tudyma se dá skočit? Ne, jenom kroužek. Křížek Jo, znamená, aha, že... takže já vypnu mikrák, protože už je to u mě skoro. Jo. Pojď do chatu.
Jo? Napiš OK. Ty vole. Ta piči. Napiš OK, hajzla. Sorry lidi, to byl můj bratr. Dořiti, to mě nebaví tady to. Mám jedinečný nápad, který tě nenapadne. Jo. Skoro už jsem to chcel. Seberáček nepodvádí. Jo, řití, už jsem to měl. Těž to dál, co? Je to hrozný, furt? Jo. Co? Jo, je to jo, už je to v pohodě. Ty vole. To se nedá. Já to úplně ochcávám. Ale Jsi černý cikánový. víš, jak toho chceš? Skočíš okolo a u toho posledního skočíš prostě do nějaký té sračky. To vyzkouším. No, on je na prvním, no. Ale nesmíš skákat do toho. A teď jo, já vím, jak to myslíš. Čekej chvilku, jo? Mhm. Já se jenom utnu mikráka. Jenom vběhnu. Lágy. No, prší. Mhm. Co je ty mentále? Jsi to? Cože? Proč jsi odpojil? Mě to hrozně laguje. Přitom když prší. Hej, neukončíme to, už to bude pomalu 20 minut. Dokud nedáme tohle. Tak to bude dlouho. To bude hodně dlouhý díl. Jo, to dám. Vedle hned. Ty vole. Pojď, končíme to. Takže čau lidi, jestli se vám tenhle díl líbil, tak dejte odběr, like a koment a
Nebo ho zabiju. Jo, nebo mě zabije, ale doufám, že nám dáte like a odběr. Takže čau. Čau. Hebni. Čau. Do prdele. Do prdele. Tak čau.